Takže čus lidi, já jsem SlowdownGamer.cz a vítám vás u dalšího videa. Jsem tady tentokrát s Rosou. Zdravím. A my teda jsme si pro vás připravili takový menší let's playček, hrajeme na serveru Musicraft a vlastně teď máme survival mod, on je tady teda Rosa OPčko, ale nebudeme cheatovat ani nic takového a myslím si, že bychom mohli hrát, takže tady máme hned ovce ze začátku. Jinak pokud bychom našli v let's play něco, co bychom nechtěli, já si zapnu víc zvuky. A pokud bychom v let's play našli něco, co bychom nechtěli, já nevím, nějaký hrad nebo něco, tak to staví vlastně hráči, co tady hrajou. Takže to se omlouváme, no. Ale tahle série bude spíš taková oddechovější, to znamená, že my tady nebudeme nic moc jakože nějak těžit, spíš budeme stavět, takže tak. A občas tady jako třeba někdo proběhne, nějaký hráč nebo admin, takže tak. A kolik už máš vlny? Já jsem ti jednou házal, teď tady to byl další. Takže já mám 3, dobrý. A já jdu když tak na dřevo. Dobře. A postavíme si nějaký barák v jeskyni, anebo budeme stavit normálně, jakoby normálně prostě na zemi. Dáme na to my. Jo, tak jo, protože stejně v jeskyni budeme furt, že jo, těšit, takže... Já natížím zatím dub a potom když tak nějakou tu břízu, tady kytička mi vypadla. Jinak doufám, že se vám let's play bude líbit, jinak nezlobte se, Rosa natáčí poprvé. Takže pokud by se přeřekl on nebo já, tak za to se omlouváme, ale zatím to je dobrý, no. Nějaký uhlí bychom mohli najít, ale tady je tam je nějaký pěkný průchod a vidím tam rovnou uhlí, takže já bych si mohl urobit crafting table a mohl bych tam jít. Když tak zatím, já ti udělám sekeru, ať můžeš trošku nějak, potom kamenou ti udělám sekeru, ať můžeš trošku víc těžit dřevo, nebo rychlejš. Nechám ti tady crafting, když by si chtěl cokoliv vykraftit, tak tam to máš, jo, ale ovcí je tu dost, ale potřebovali bychom nějaký jídlo a jsou tady prasátka, jinak tady už vidíte první budovu. Jinak samozřejmě nebudeme chodit nikoho vykrádat, protože stejně jsou tu resky, takže stejně nemůžeme nic to. Tak já jdu na maso. Jo, takže tady máme možná i železo jsem viděl, anebo jsem úplně blbej, ale to je jedno. No, pár uhlí tady je. Jinak pokud byste se chtěli přijít podívat, tak se určitě podívejte. Protože lidí tady málo nehraje, ale pokud prostě tady nikdo není, většinou v těch večerních hodinách okolo té 10. až půlnoční hodiny, takže to určitě přijďte, protože tady budeme mít možná tak maximálně s Rosou, jinak asi nikdo, no. Oni sem chodí spíš přes den, protože je tady víc lidí a užijou si tu víc zábavy, ale tak my máme radši svůj klid, protože my, když právě něco prostě stavíme ohledně toho serveru, protože on ještě není zdaleka dodělaný, tak třeba si tady zkoušíme postavit spawn, pokud třeba adminovi se bude líbit, tak by to mohlo být to. Takže zrovna jsme před chvílí zkoušeli pistonovou bránu a moc nám to nešlo, nebo pistonovou bránu, no, padací mříže, no. A je to docela dost těžký, no. Tam to někdy si možná můžeme ukázat, až to konečně postavím, ale už máš nějaký maso nebo něco? No ještě ne, teď tady na mě jde pavouk. Jo. Ale já ještě teda bych si mohl tu postel vykraftit. A ty máš taky už 3 vlny na postel? Já mám 2, ale já se seženu tady ovcí dost. No to ano. Klípříku, ahoj, kamaráde. Jinak možná, že to bude tak a Rosa se mnou bude natáčet na kanále, ale to se ještě uvidí. To fakt jistý není, protože samozřejmě on na to nemá tolik času jako já. Chodí už na střední.
Jsem tady našel nějakou džuznu. Tak já udělám sekeru a jdu natěžit nějaký to dřevo, ať máme už konečně jabko. Ať Jo. máme už konečně nějakou prostě, no, ať máme už na ten dům. Tady je to samá ovce, ale jinak nic. Právě. Chtěl by to ale taky železo, ať máme na brnění potom. Hm. Takže stejně. No hlavně dia potom a enchanting table. No. Kolik už máme, tak já bych mohl možná začít stavět. Já mám stack a 9 dřeva, ještě teda něco natěžím. Nemyslím jakože toho neopracovaného, ale opracovaného, že mám stack a 9. Takže si myslím, že ještě tady pár toho natěžím, ať mám aspoň 2 staky a ať už se z toho nějaký ten menší barák dá postavit. Jej. Fuck, skeleton. No, dobrý. Jinak pokud bychom umřeli, tak a neměli bychom třeba ještě barák, tak se na sebe můžeme kdykoliv teleportnout. Jo. Takže stejně není to nějak, nejsou to nějaký cheaty. Mezi očima mám 2 cheaty. No tak já už si postavíme už nějaký ten příbytek, ať máme aspoň prostě ten základní a ať už se máme kam schovat. Takže bude to zatím malý, potom budeme postupně přidávat, uděláme si nějakou farmu na ovce a tak. Jinak tyhle série budou vydávaný, nebo tahle série bude vydávána co nejčastěji. Creeper. Jinak budeme si docela dost přetáčet, protože většinou nebudeme mít čas. Takže třeba budeme natáčet 2 díly za sebou. Takže tak, no. Fuck, já slyšel toho skeletona. Nebo jsem úplně blbej. Jo, to je ovce, aha, já už se let. Tak. Takhle. Raz, 2, 3. Já dobrý, teď dostane na ten nějaký ten menší barák. Jinak hledali jsme fakt to od voka, takže ani nevíme, co tady pořádně je, takže ještě jsme to neprozkoumávali, protože jsme chtěli, aby to nebylo, aby jsme byli co nejdál od budov, protože když bychom začínali z těch našich vlastně baráků, co tam máme, nebo co tady máme, tak by to nebylo dobrý, protože tam už máme, nebo aspoň Jaroslav tam má dia. Tak a ještě teda si uděláme, akorát nás zbyde na střechu, takže já si sem dám set home. Ty se potom, když tak na mě portneš, pokud teda jsi někde blízko, tak ne. Nevím, že jsem, takže se to nebudu muset portnout. No čekaj, já ještě svozu za chvíli z té střechy, takže to... Nějak možná bychom z toho potom mohli udělat nějaký hrad, to se ještě uvidí. Jo, já jdu rovnou to. Sakra. Nevadí to, a co se půjde. Já si tady teda položím crafting a udělám si rychle dveře, protože nechci, aby na mě něco vlítlo. Epiky, máme tu ovečku, jo, ty vole nádi. Tak já tě vykopnu, no tak to zabiju, už si nedá říct. Už jsi tady v baráku? Co? Už jsi tady v baráku? Jo, už jsem tam byl, jdu pro maso, protože mě zabili, ne? Jo, jasně, a není to nějak daleko, nebo je? Doufám, že ne. Dobrý. Ale 16 torčí, velice příznivá informace. A já si tady už udělám konečně tu postel, jo, ještě musím pár dřeva, tak já jdu rovnou udělat dřevo, ať máme teda natížit dřevo, je pavoučku, Enderman dokonce tady, takhle zomboní.
Čus, pavouku, bum. Jinak potom v budoucnu, nebo v blízké budoucnosti plánujeme taky udělat vlastní server. Bude to buď jenom pro fanoušky, anebo pro kámoše, to ještě uvidíme. A pokud by to bylo, teda pokud nám to vyjde a bude to bez hamaši, tak taky určitě vám někdy do videa dáme, nebo do popisku videa vám dáme tu IP, protože ten server bude asi jako jediný v ČR zatím, jakože, jak bych to řekl, takový do středověkého tématu, takže možná jako, že jich je víc a nějaký se nejsou tolik známý, já třeba neznám, nebo ani dosa. Takže tak a já už si jdu vykreftit teda postel a nějaký ty truhly, ať už konečně to, já mám 4 vlny, jo, ono se to kreftí. Takže máme postel, buffy buff, nebo já to udělám na druhé straně, ať to... Tady dám takhle postel, tady dám nějakou mezeru to a tady si můžu udělat tak. Jinak tenhle díl bude takový kratší, bude spíš takový seznamovací, jakože bude to spíš takový, jestli se nám to bude líbit a takhle. Takže tak, já už jsem tady udělal dvojtruhlu a ještě teda kobl zatím nemám, ale ten já jdu natěžit, protože potřebujeme jak na krumpáč, tak na to, na pec. Tady máme blízko ten shooter, tak já ho teda natěžím. No, to si myslím, že bude stačit. Takže jo, to bude snad. Tady to máme trošku rozbouknutí od pana Creepera. Tomu moc děkuju. Jo, čekej. Jo, jdeme ještě na meč. Sem to hodíme, tak a já dám toto ACC, tak super. Už si tu, jo, dík. Nemám to. Já mám 2 jabka, tak pohoda jako. Tak já sem hodím ty zbytečnosti, co zatím teď nebudem potřebovat. Pak si sem něco hodí rosa a asi to ukončíme. Hoď si sem když tak postel ještě. Vole. Ovce, umři, no dobrý. Tak aspoň máme vlnu, můžeme dělat i na podlahu. Chceš vlnu? Jo, můžeš. No. Tak. Teď si nějak už naznačíme i v okna, protože za kamerou natížíme nějaký písek. Jinak určitě nám napište, jak se vám ta série bude líbit, nebo jak se vám líbil tenhle první díl. A my už se asi pomalu budeme loučit. Já bych tady mohl opravit tu díru a já ji opravím tebe. Máme tu hlínu, tak já to zkusím nějak zakopat slušně. Nemáš ještě jednu vlnu? Měl bych mít, no. V truhle by měla být. No, tu jsem si vzal. Jo, tak já tady je ještě někde blízko obce, tak já ji chtěl, no. A ještě potom udělej když tak kamenný krumpáč nebo něco už. Jo. Protože to potřebujeme. Jo, ovce je tady, tak já jdu kilnout. Když tak udělej kamenný krumpáč a meč, protože... Mě tu killuje ten... Skeleton nebo Ne. zombie. Jo. A druhý. No, tak bej tebou zalezu.
Počkej. Umři ovce. Umři. Super. Tak já se vracím domů. Já už si tam dám set home, aby jsme náhodou aby jsme se nemuseli vracet nebo tak něco. Aby jsme to nemuseli hledat jako blbci. Dostali by zombie. Takže to je super, no. Nevadí. Jo, čekej, jo, ty už tady stromečky si zasadil, jo. No. Děkuju. Ty vole, zombíci, neserte mě. Já vás obejdu. Ty vole, fuck. Já dám to tu A30. Ať aspoň zdrej. Au. Sorry. No. Počkej. Já se nakopám. Počkej, já si hodím všechny věci a dám si sem set home, protože set home konečně tak a já ti jdu pomoct tam. Tak super, tak jdem dovnitř už a hoď si sem když tak postýlku. Já už si sem rovnou asi si ještě dáme v okno. A je to tak. Co teď jo, masově. Super, tak ti sem dej, když tak. Dobrý. Takže to bychom měli, já to teď odkopu, to je tady zbytečný. Takže my už to asi ukončíme, takže já doufám, že se vám video líbilo, dejte like, případně odběr, samozřejmě i komentář nějaký hezký nás potěší. A pro dnešní díl se tedy s vámi loučí Slowdowngamer.cz a Rosa. Čus. Mějte se.